Víš, tady tohleto jezero mimochodem. Jo, jo, jo. Tady bylo dřív údolí, kde byl můj první barák a no já jsem jako takový trošku trouba, no. Já vždycky postavím něco a potom se mi to nelíbí a tak to třeba zatopím, no, což je případ tohle jezera. Ale že to nedává, ale no, tak proč jsi to tak stěžil, že si to musel dát až? Mně se to nelíbilo prostě. Víš, jak jsem teďka mluvil o tom jezeru, že jsem ho tady udělal uměle. Tenhle kopec je tady taky uměle. Aha, čo? Ale není to poznat, že? What? No, prostě to je zase další věc, jo. Tady tohle jezero tady nebylo, tady byl les a já jsem ho zatopil. Počkej, čo, prečo? What? Prečo? Takže tato prehrada to je tiež fake. Jo. Vidíš tenhle ten břízový les? To je těž umělé bez tak. Pro se ti chcelo? Tady byl oceán, toto... v tomhle údolí. To byl celý oceán. What? Já normálně čím dělej mám méně a méně slov. Jo, jako jsem trošku nemocný, no. Tady tahle jeskyně, možná by si řekl, že tahle jeskyně je tady vygenerovaná jako z těch nových jeskyní, co byly v 1.18, ale tenhle svět byl je od 1.16, takže tu jsem tady postavil. Toto je těž umělé! Hey, why? Ty to máš všecko umělé, to není fair.